byla a bude cymbálová kapela Milana Horváta. Jejíž CDčko Zapomenuté tóny dneska budeme prezentovat a taky křtít. Po úvodních tónech bych ráda představila členy kapely, takže především primáše Milana Horváta už určitě znáte. Za cymbálem sedí Petr Horvát. Na kontrabas hraje Eugen, řečený Janko Horvát, stejně jako jeho tatínek. Na kytaru hraje Josef Proper. Na klávesi Ladislav Horvát. A jako hosté vystupují na klarinet Josef Krajčovič. A Robert Lacko na violončelo. A to nejkrásnější a nejlepší nakonec, zpěvačkou kapely je Lenka Horvátová. V průběhu večera možná představíme ještě jednu zpěvačku, ale to je zatím překvapení. A já než předám znovu prostor kapele, tak bych chtěla připomenout, což možná si nevzpomněla i řada kolegů z muzea, právě dneska, 7. dubna, je to přesně 25 let, co historicky poprvé vzniklo Muzeum romské kultury v Brně. Dubna 1991 jsme se skutečně rozhodli registrovat občanské sdružení Společnost pro založení Muzea romské kultury. Takže toto je ten historický den. Takže si ho pěkně užijeme s hudbou a předávám slovo Milanu Horvátovi a spol. Así es, mamá, que sí, mamá.
2014 cenu muzea, bohužel už in memoriam, ale právě tehdy vznikla dohoda s kapelou jeho dětí, že vydáme CDčko, které vznikalo už od roku 2002, bylo vlastně nachystané. A tak dneska už máme ten slavný den, kdy víme, že se to podařilo a že CDčko si můžete koupit. Já bych chtěla ještě říct trošku k historii této rodiny a vlastně kapely. Eugen Janko Horvát pocházel ze Slovenska, z obce Nálepkovo, romsky tedy Vondrišla, kde také jeho otec a jeho děd a další příbuzní byli velcí významní muzikanti, měli zde svoji kapelu. Eugen se narodil v roce 1940, ale už v roce 1947, tedy dva roky po válce, se jeho tatínek rozhodl odejít celou rodinou na Moravu a usadil se právě v Brně. A my už v 50. letech máme z Brna články z novin, kde se píše o malém Eugenovi jako o nadějném chlapci, který výborně hraje na housle. Bylo to v souvislosti s cikánskou jizbou, což bylo takové osvětové zařízení pro brněnské Romy na Pekařské ulici a už tady Eugen hrával na housle. A potom ta jeho legenda, postupně se tvořící, pokračovala, založil si rodinnou kapelu, a velmi významná byla jejich etapa za svazu cikánů Romů, tedy mezi lety 1969 až 73, kdy hrál také jako muzikant při svazu cikánů Romů se členy své rodinné kapely. A potom po celou dobu až do převratu bylo s ním natočeno také několik televizních dokumentů. A já jsem se s Eugenem seznámila poprvé v roce 1989, tedy v době listopadové revoluce. A od té doby už jsem ho vydala pořád, protože on už tehdy byl vlastně jakousi hudební brněnskou legendou
A jakákoliv byla hudební akce s romskými hudebníky nebo natáčení hudebního dokumentu z Brna, tak tam prostě Eugen nemohl chybět a nemohla tam chybět ani jeho kapela. A dneska už Eugen bohužel fyzicky není mezi námi, ale žije dál, protože skutečně ta jeho legenda pokračuje. Takže Zapomenuté tóny a kapela Milana Horváta. Thank you.
pořád jede. A ještě k Primášovi si můžeme říct něco aspoň krátce. Milan Horváth už od roku 1998 spolupracoval s jinou významnou romskou hudebnicí, s Idou Kellerovou. Společně také vytvořili CDčka jako Romanora, Dadoro, Staré slzy. A potom společně spolupracovali také na představení Cikání jdou do nebe Pražského divadla Bez zábradlí. A v současné době Milan kromě rodinné kapely má také ještě další kapelu, která hraje ve stylu latino-jazzové, jmenuje se The Harmonic Play. A členem této kapely je i zde přítomný Radek Čonka, kterého taky velice vítám a zdravím. Ještě jsem zapomněla, že Milan Horváth byl také významným autorem hudební složky i hercem pohádce divadla Líšeň Chytrý, Hloupý Rom. To byl velmi významný projekt a hrozně krásná pohádka. A teď přichází čas, že bych ráda sem dopředu pozvala jednoho z významných hudebníků, který ovšem na tomto CDčku se podílel autorsky textem. Napsal text z jedné z písní na CDčku a je to píseň s názvem Amená není Kajtan, nikde nemáme své místo. Je to Gejza Horváth a já bych mu ráda předala mikrofon. Dobrý večer, přátelé. Dobrý večer. Já jsem dostal tady slovo, děkuji za to slovo. Přátelé, jsou rád s váma, vidím vás rád, velké obsazení, nádherné. Ale já bych se vrátil k té původní témě, k té písnice. Le Romena není Kajtán. V originále je to píseň, která má francouzský původ a je to chanson. A tu píseň si Romové vzali do svého repertuáru a hlavně v oblasti folkloru, proto, že má velice, velice podobnou tematiku z naší Romsko. A dokonce bych si troufal říct, že i nejen s naší romskou, ale i s židovskou tematikou. Já jsem tu píseň otextoval, Milan ji chtěl zahrát a tak jsem tu píseň otextoval. A přemýšlel jsem, o čem má být text. Tak jsem tam zahrnul naši historii romskou a je to o tom, odkud jsme šli, jak jsme kočovali, kam jsme došli. A ta píseň dostala s tím textem naprosto jinou podobu. Dneska bych klidně mohl říct, že ta píseň je naše. Ten text je o nás, o Romech. A je to o tom lesve toho pírem džan, roden peske peskrotan, ta-da-da-da-di-da-i-da. Jo? A mně se to líbil ten témat, dali jsme to dokupy, píseň je na světě, text je na světě, a vy byste to mohli zahrát, pánové. Lenka je tady, zpívá to? Já. Tak jo. Thank you.
Takže zpět k CDčku Zapomenuté tóny. To CDčko dneska máme ve zvýhodněném prodeji před sálí. Paní Vlachová ho prodává za cenu 150 korun, což je pouze pro dnešek. Můžete si ho koupit. A ještě řeknu, že na tom CDčku je i velmi obsáhlý buklet, který obsahuje texty všech písní, které na CDčku uslyšíte. Ty texty jsou v romštině. Naši kolegové romisté jako Aneška Hrbáčková, Milada Závodská se podíleli na překladu těchto písní do češtiny. Lenka Horvátová dělala korektury, takže určitě doporučuji. A my se dostáváme k vrcholu dnešního večera a to je právě křest tohoto CDčka. Já poprosím kolegy, aby přinesli do liční předmět, tedy CDčko. Ano, máme ho tady. Kolega Šarišský půjde obsloužit šampus. A hlavně zde máme dvě motry, které budou CDčko křtít. Já bych poprosila za námi paní ředitelku IQ Roma Service, paní Katarínu Klánkovou. Dobrý večer. A druhou kmotrou je slečna Rudinka Bagárová, známá to zpěvačka, vnučka Rudka Bagára, který ze zdravotních důvodů dnes nemohl přijít, takže máme zde krásnou Rudinu. Já předám slovo nejprve Katarině Klamkové, která vám ráda něco řekne. Tak já vás vítám, jsem ráda, že jste přišli, že společně okrem toho slavíme i Týždeň romské hrdosti v Brně. Myslím si, že tento týden je velmi podarený a to tomu patří. Myslím si, že to ještě umocňuje tu atmosféru a to poselstvo. Pro mě je to čest, já jsem prvníkrát v životě něčeho patronom a kludně budem velmi rada i poslednýkrát, protože si myslím, že to je věc, která by se nemala jako rozdávat velmi lacně. Já jsem hrozně ráda, že jsem mala tu čest, keď jsem byla mladá, se spriateliť s Jankom Horvátom a já kolegom z barevného světa. A já teda doufám, že po něm bude ulice v Brně, alebo aspoň park, úplně uprímně, to tak jako malo zaznět, že se to o tom jedná a že si myslím, že to je velmi reálné. A myslím si, že je potřeba, aby jsme o tom věděli a chceli jsme to a tlačili jsme na město, aby po něm vznikla dôstojná ulica alebo park, který bude niesť jeho jméno na furt a ta legenda zostane zachovaná. A po druhé, je to pre mňa čest byť patronkou, budem sa snažiť, aby CDčko, ja ako Katarína Klamková, tak celý IQ Roma Service a naši priatelia, aby CDčko Zapomenuté tóny nebolo nikdy zapomenuté. To je všetko. A slovo Rudy. Dobrý večer, já bych se teda chtěla omluvit, já jsem až odpoledne zjistila, že tady pronesu proslov a vlastně je to za mnou dědečka, který je doma a nemůže ze zdravotních důvodů přijít, ale přichystal si proslov, který by jako chtěl, aby tady zazněl. Takže dobrý večer, přeji všem přátelé. Dovolte mi, abych se předem omluvil celé rodině Horvátové a vám všem přítomným v sále. Bohužel ze zdravotních důvodů se nemůžu zúčastnit křtu desky. Upřímně ze srdce, moc mě to mrzí a moc se vám všem omlouvám. Dovolte mi prosím, posílám za sebe náhradu zastoupení mé vnučky Anny Marie Bagárové. Dovolte mi prosím, abych pár vět pronesl o Jankovi Horvátovi. Janka Horváta jsem znal od 16 let i s celou jeho rodinou a hned jsme se skamarádili a měli jsme mezi sebou nádherný a krásný vztah plný důvěry. Od malička s námi chodívali hrávat a Janek, Milan a Petr Horvátovi. Jako hudebníci Horvátovi a Bagárovi vždy drželi pohromadě jako jedna rodina, obzvlášť Janek Horvát byl nám moc blízký, brali jsme ho jako bratra a to nejen já, ale celá naše rodina Bagárových. Po tolika letech hraní. Od počátku Bagárovi a Horvátovi buď jako mladí, anebo i ta starší generace hrávali spolu a drželi pohromadě jako jedna rodina. Janek Horvát byl výjimečný člověk, nejen po muzikální stránce, ale byl to i člověk silně věřící a měl dar od samotného Boha. Romové ho měli moc rádi a měli před ním velký respekt. Měli moc rádi mu naslouchali, jeho slova byly plné útěchy a radosti samotným životem.
Měl radost ze života a těšil se z každé maličkosti. Obzvláště jeho přáním bylo, aby založil rodinný soubor, což se mu podařilo, a měl radost ze života. Svoji manželku miloval nade všechno, a to i svoje děti. Prožíval špatné chvíle, strach, a když mu umřela jeho manželka, tak měl tenkrát velký strach o svoje děti, jak je nejlíp zabezpečit. Pokaždé, když jsme spolu sedli, tak to byly dlouhé debaty o rodině, o dětech a jak to bude, když tady jednou nebudeme, jestli to naše děti zvládnou, ten těžký život. Vždy navzájem jsme se podporovali a pomáhali si životem vzájemně a měli jsme k sobě oba dva velkou úctu. Janek měl jediné přání, aby jeho děti všichni s ním bydleli pohromadě. Chtěl koupit velký dům za Brnem. Bohužel smutná zpráva byla v roce 2013. Bratři Bagárovi, Jan, Milan, Rudolf a včetně i Janka Horváta, všichni se ocitli v nemocnici. Věřte mi, byly to roky nejtěžší mého života. V roce 2014 až 15 najednou postupně odešli všichni na věčnost, jak Milan Bagár, Janek Horvát, tak i Jan Bagár. A volám nyní do nebe, moc nám tu scházíte všichni, měli jsme vás všichni rádi. Janku, pokud se teď díváš z nebíčka, tak ti vzkazuji, že můžeš být velice hrdý na svoje děti. Postaral jsi se o děti dobře a můžeš být nahoře na ně pyšný. Děkuji. Já moc děkuji oběma kmotrám za proslovy, poprosím je blíž ke mně. Tady kolega Jan Šavišky už má šampus, kolegyně Hrváčková má CDčko, předávám kmotrám, takže bouchne to za chvíli a pokřtíme. Province bylo 18, hlásím. Tak, Aneška, Honzovi dáme tady Milanovi jako primášovi asi. A já si dám, Lence dáme samozřejmě. Takže, a poslední se vezme Honza. Na úspěch CDčka Zapomenuté tóny si připijeme všichni. Na zdraví i vám. A kmotry se zhostí úkolu opří CDčko. Děkujeme a já si myslím, že to oslavíme zase hned hudbou. Co říkáš, Milane? Můžem?
Eugen Janko Horvát starší by měl velikou radost, kdyby to viděl a slyšel. Zítra je 8. dubna a to znamená, že zítra je Mezinárodní den Romů a i tato akce probíhá v rámci týdne romské hrdosti, tedy oslav Mezinárodního dne Romů, které vyvrcholí zítra. Já bych vás chtěla pozvat zítra na náměstí Svobody od 12 hodin. Už zde budou pro vás připraveny různé akce, bude zde informační stánek, bude zde věštění, romská jídla a od 2 hodin začne také program na pódiu, kde budou vystupovat různí hosté, kapely a mimo jiné také od 3 hodin tady proběhne přehlídka historických oděvů z našich fondů, kterou zajišťují modelky pod vedením zde přítomné Moniky Balogové. Děkujeme. A teď nás čeká jedno malé překvapení. Bude vám představena nejmladší zpěvačka z rodu Horvátů, Karolínka Horvátová. Karolínko, řekneš nám, co budeš zpívat? Prosila jsem Ježíška. Prosila jsem Ježíška, no to je krásný, takže já předávám mikrofon. Se
Sem prosím jídlo a pití do sálu nenoste, ale tady ty prostory vám budou k dispozici až v podstatě do 9:45, kdy se může hrát a můžete se tady bavit. Já ještě vás pozvu na další z akcí Muzea romské kultury příští týden ve středu 13. dubna. Od 19 hodin tady v sále bude akce pořádaná ve spolupráci s kanadskou ambasádou. Bude to promítání filmu Romano Drom, kanadské režisérky Kristiny Balabán, a poté následuje diskuze filmu. Jste srdečně zváni, užijte si dnešní večer a zejména zítřejší oslavy Dne Romů. Mějte se hezky a zase naschledanou. Thank you.
kamarádi jako skupinové nebo... Thank you.
Ježíškem.